Raz, dva, tři a. Tak kočky jsou jedna velká radost, řekl bych i jedna velká hravost. Je to asi nejhravější titul, který jsem kdy dělal, nebo který jsem zkoušel a nastudovával. Ale na druhou stranu titul, který je i velice náročný, a to je především vlastně souhrou všech složek, tím, že je to titul i velice taneční, tím, že používáme vlastně offstage war jako poprvé, který je tady umístěn v orchestřišti a tak dále, takže na souhru všech složek je to titul velice náročný, ale na druhou stranu krásný. Zkoušíme už 4 měsíce, stále mě to baví a říkám, obrovská radost a hravost za tím. No, je to trošku jiné než některé jiné věci. Myslím si, že to je dost náročné, jak rytmicky, tak jakoby i intonačně jako na zvládnutí. Pro mě jako pro hoboistku jsou kočky zajímavé hraní. Je to jiný charakter hudby, je to pro mě poučné, zároveň mě to někam posouvá, protože s tím se zase tak často hoboisti nesetkávají. Jsou spíše klasicky založení. Jedna věc, jenom principiálně, vždycky se to rozjede a už je to úplně v pořádku, je to rytmicky a moc hezké, ale začátek ještě nám, spousta z vás má tendenci hrát vlastně rychleji. Je potřeba z toho 4/4 taktu přesně vlastně vyčíst to tempo. Osmina se stále rovná osmině. Raz, dva, tři a... To je instrumentace pro 16 členů orchestru, ale ještě jsme si dali tu práci s tím, že jsme ji rozšířili na celkově 24 muzikantů, především v dechové sekci. Je to rozhodně největší orchestr, který kdy byl vlastně v československých produkcích koček, ať už se jedná o Bratislavu, Brno, Plzeň či Prahu. Já si myslím, že se tam každý zahraje, jak klasik, tak jazzman, tak rocker. Dokonce jsou tam prvky diska nebo různých takových lehkých žánrů. Po nějakém čase to bude muzikál jednak velice optimistický, hravý a pro celou rodinu. To znamená, já bych si velice přál, aby to nebylo jenom pro dospělé diváky, ale aby na to chodili i zástupy dětí a aby to byl opravdu rodinný muzikál pro všechny.